Tradice italské rodiny Monini. Extra panenský olivový olej Monini. Sponzor pořadu Monini.cz. Vítáme vás při dalším vaření našeho roztomilého pořadu Mrs. Food a Mr. Food. Jsem já. A dnes jsme se rozhodli, že si pěkně zahřejeme dobrou polévkou. Taková netradiční, ale určitě se nám bude líbit. Bude to marocká polévka. Na marockou polévku z cizrny budeme potřebovat 100 ml olivového oleje, 1 cibuli, 3 stroužky česneku, 400 g uvařené cizrny, 400 g drcených rajčat, 1 chili papričku, špetku římského kmínu, špetku mleté skořice, asi půl svazku čerstvého koriandru, citron a pšeničné tortily. Ty děláš cibuli nadrobno a já? Obvykle na základ patří vždycky cibule a častokrát česnek. Jak jsem říkal, je to polévka marocká, možná že ne úplně marocká, ale nabral jsem takovou zajímavou inspiraci, kde použijeme relativně netradiční ingredience. A to je drcený římský kmín, skořice a čerstvý koriandr. Takže zase tak trošku do toho tvýho stylu. Je to tak? Naše produkční má docela problém vždycky schánět tyhle ty moje ingredience, ale už si zvykám, takže... Jestli je to můj styl, no, snažím se dělat tradiční věci, ale tak trošku pozměnit, že jo? Takže... Tradiční věci netradičním způsobem. Přesně tak. Tak já mám česnek, hele, řekni mi, kolik těch stroužků chceme. Tak, řekl bych 6 stroužků. A nasekáme? Můžeš. Martin to umí, já to neumím, takže kdyby česnek měl teďkon Martin, tak udělá něco takovýhleho. Ano. A pak mu to půjde líp. Ale opačně, počkej, zase to děláš špatně. Nemůžeš dávat čepel k sobě, protože takhle se řízneš. Vážení přátelé. Já to si taky udělal. Ne, no, teď jsem ti ukazoval, jak to dělala ty. Vážení přátelé, česnek, když chcete loupat nebo rozmáčknout jako já, tak postupujeme, dáme čepel od sebe. Když to chcete dělat jako Jana, tak dáte čepel k sobě, nicméně riskujete to, že se tady hezky říznete. Takže vlimu Janičko, milá Janičko, křup a je to. Děkuju ti, milý Martine. Ano. Teď už se neříznu. A kolik, ale úplně jsem teda zapomněla. Ale já to... A ne, dobře. Při tvé přednášce jsem zapomněla, kolik že jich tam máme. 4-6 stroužků. No on totiž česnek na podzim je úplně skvělý. Víš to? Víš proč? No, prozrať. Jo, tak se taky trošku snáš. Prozrať, protože já už brečím. Ty už brečíš, tak a zatímco Martin bude plakat, tak já vám prozradím, že česnek používali vždycky babičky proto, aby právě posílili tu obrany schopnost organismu, tu imunitu. A protože obsahuje spoustu samozřejmě vitaminů, minerálních látek a dalších jako antioxidantů, a už to zase dělám špatně, tak krásně pomáhal při chřipce, při kašli a nachlazení. Tak a teď už můžeme přejít dál k tvýmu receptu. Já mám 4 stroužky, plus mínus. Přesně tak. Potřebujeme na základ cibuli, česnek, máme tady olivový olej. A to je velice důležité. Tohle to jako balíček. Je úplně super na tu zimu právě taky, že nám to trošku pomůže tu imunitu nastartovat a zahřát ten organismus. Takže víceméně, když budeme používat olivový olej pravidelně, můžeme říct, že budeme zdraví. Když třeba vám doktor řekne, že máte omezit máslo, víš? Tak to nedělejte. Tak ho trošku omezte a můžete to pečivo namáčet v tom olivovém oleji. No? To je taková klasika Italů, kde se tohleto konzumuje jakožto svačinka, nebo dokonce po práci, kdy jsme skončili pozdě v restauraci, kde jsem pracoval, tak jsme ve 2 ráno zavřeli, uklidili kuchyň, sedli jsme, dali jsme si sklenku vína, rozebrali fajnové síry, nalili olivový olej, vybrali výborný balzamikový ocet, no a takhle jsme ještě seděli tak půl hoďku, aby jsme si hezky odpočinuli a zhodnotili, jaký byl den.
Je, Martin vám to zase ukáže. Tohle taky bych uměla, kdybych měla větší nůž, ale protože jsem se... Oho. Tak tohle, přátelé, pokud to jako nemáte natrénovaný, tak doma nedělejte, protože přesně můžeš, vidím ty prsty. A to můžeš dělat i bez prstů třeba, jo? Jakože i úplně bez prstů? Po toho, no, když nemáš prsty, tak nepoužiješ prsty, že jo? Třeba takový nůž slouží k tomuhle, protože má čepel kulatou, tudíž vytváříš pohyb jako kolíbka, jo? Takže kolíby, jo? Takže rozehříváme, dáváme olej na pahne. Vypadá velice dramaticky, ano. Jdeme do sektoru B. Já mám dramatickou chvilku nyní. Protože konečně jdeme vařit. Takže ani jdeme do sektoru B. Podaj mi olej. A můžeš mi dát cibuli a česnek. Já budu restovat a ty si dáš pauzičku. Co budeme teda potřebovat dál na tu tvoji báječnou marockou polévku? To nemusím hlásit, to tady vidíš, jo? No, já vidím cizrnu. Výborně. Ta už je předvařená, aby jsme tady nestáli zase dvě hele, hodiny. A že? Protože v takovým tom slaném nálevu, tak slejváš, oplachuješ? Můžu to říct? Ne. To řeknu, ne. Nebo chceš to opláchnout? No, já nevím, to nebude to moc slaný, když to tam takhle dáš? No, tím pádem nemusím, máš tolik soli, jo? Taková chlapská pomůcka. No, nicméně. Jak jsme říkali, uvařená cizrna, drcená rajčata a koření. A koření máme, koukám, z kořici a římský kmín. Hele, a jaký je rozdíl mezi normálním kmínem a římským kmínem? Veliký. No, jsou to jako brácha a ségra. Brácha a ségra, ale vypadají podobně. Jako třeba ty a já. Jo, jsou taky brácha a ségra. No nic, dobře. Já, ale voní. Že jo? Velký rozdíl je mezi tím naším klasickým, který známe, je... Vůně? Vůně a barva. Ten náš je hnědý a, jak bychom to řekli, takový kořenistý. Tenhle ten je světle hnědý a když se nadrtí, tak by měla by nám vzniknout taková zajímavá tmavě zelený prášek. A vůně bych řekl, jak bychom specifikovali kmín římský. Kouřové aroma. Belinkové dokonce až. Nebudeme o tom povídat, protože asi nebudu přesně specifikovat tohleto. Tohle to můžeš nasypat do polévky, jak ty cizrnu, tak i rajčata všechny. Špetku z kořice můžeš přidat taky. A já, protože do polévky bych chtěl mletý anebo drcený kmín, tak já si tady zahraju na lékárníka. Co je to, lékárník nebo lékárník? Lékárník. Lékárník. I když je to, když to není lékař, jo, teda? Ne, když to není lékař, tak je to lékárník. Jak vy tomu říkáte na Slovensku? Magistr. Ha? A máme asi to univerzální slovo. Takže i s tím slaným nálevem. Přesně tak. Jo? Jo. A můžeš přijat tenhle ten džbán s vodou. Ne. Džbán ne, jenom vodu, teda, pardon. Džbán tam nemám dávat. No, takovou polívku nevaříme. No, pamatuješ si na takovou pohádku, která byla, že dělali polívku ze sekirky? Samozřejmě. Voní neskutečně. Krása. Hele, prosím tě, Martine. Ano. Celý? Ten žbán? Nebo půlku? Teď celý. Koukej, Ani. Hele, koření dáváš hnedka? Čihni. Z kořice jsem říkal, že už můžeš přidat. Z kořici taky mám namlít? Ta už je mletá, ale nemystifikuj tady lidi, prosím tě. Tak si ukážeme, jak vypadá taková skořice, jo? Ale kolik jí tak dáváš? Špetka. Špetka? Ano. Jenom? Počkej, hele, počkej. To může být špetka, tvoje špetka je úplně jiná než moje špetka. Tak přidej svoji špetku. Takže no. Moje špetka budou dvě špetky, bude jedna tvoje špetka. Tak. Takže já pepřím, jo? No a poněvadž jsem říkal, že bude polévka marocká, tak nedržíš to opačně? Ne. No, dobře. Tak aby ta polévka měla zase nějaký takový zajímavý šprnc, tak použijeme chili. Jak jinak v tom případě? Moje oblíbené. Ale budu velice tolerantní a
Vytáhneme semínka, jo? Dobře, ale pro děti tam čili nedávejte, že? Jak to? No tak to. Dětem nevadí. Jsou malí, pálí, no a bolí. Polévka se vaří. Cuko. Měli bychom do půl hoďky mít krásně provařenou polévku. Dochutíme čili, koriandrem a citronovou šťávou. Ale myslíš si, že je nutný jako půl hodiny, když tam vlastně máme všechno hotový? No, nutné, nenutné. Polévka se musí provařit, že jo? Hej, tak, ty, ty tady hlídej, tady utři. Ty a já jdu zatím udělat takovou zajímavou přílohu a to budou opečené tortily. Tak Jáni, hotovo. Ale já tam cítím skořici, že jsi jí tam přidával. No. Ty jo. Opečené tortily. A krajíme jako se solí nudle. A skořicí. Co s tím děláš? Budem krájet, co jako chceš? Že třeba... Co by si udělala? Na nudlečky, víš? Jako dlouhý. Jasně, už to vidím. Děláme celestinský nudle, že jo? No a co ty teda? Takže trouhelníčky. A ti to musím ukázat, ale... No, trouhelníčky. Říkal jsem, mexická kuchyně. Ale mexická, kulový. To je něco jako pita chleba vlastně, který budeme teďka podávat k polévce, ty mexická, ty jo. Hele, a už je čas na ten koriandr a na to chili? Ano. Tak přidávej. Já jsem zvědavá, mám hlad. Šup tam s tím. Já jdu do svého sektoru. Tak, aby bylo všechno vidět. Takže máme čerstvou chili a krásný, voňavý koriandr. Hele, a necháš ještě prohořát? Krásně skáče do řeči. Teďka musíme ty polévce dát takový zajímavý šprnc a to je právě šťáva z citronu. A to se tam dává vždycky. Kam dáváte koriandr, dávajte šťávu z citronu. Je to tak? Takže vlastně já jsem tady úplně zbytečný. Já vám to všechno povím. Veškeré recepty se točí kolem koriandru a citronu. Tak to je krása tohle. Chcete trošku ještě čerstvého koriandru nahoru? Tak, musím sekat nebo můžu trhat? Trhej. My výživáři totiž zásadně trháme. Trháme. Všechno, cibuli, česnek, citron. Počkej, cibuli trháte, jo? No, konečně jsi se chytla, já jsem myslela, že už mě zase neposloucháš. Dobře, tak mám koriandr, co dneska přidám? Dneska informace si podávala tolik, že vnímat všechny by bylo úplně zbytečné. Dobře, citron. To už nemusíš, jo, čerstvý koriandr mi přidej. Tobě taky? Ups, prosím? Tobě taky? Já mám rád. Ještě kapičku oleje, podívej. My, jak s Martinem rádi tvrdíme, tak český národ se dělí na dvě poloviny. Ta první koriandr zbožňuje a ta druhá co? Nenávidí. A to je to samé i s římským kmínem. Takže kdo nechce římský kmín, tak tam dá český kmín? Ne, to nelze nahradit. Ani koriandr nelze nahradit, ani čerstvý. Dala jsem ti tam víc než mě, je to v pořádku. To je v pořádku. A je tady rekapitulace použitých ingrediencí. Panenský olivový olej, cibule, česnek, uvařená cizrna, drcená rajčata, čili paprička, mletý římský kmín, mletá skořice, čerstvý koriandr, citron a pšeničné tortily. Já vám přeju dobrou chuť. Dobrou chuť. Tradice italské rodiny Monini. Extra panenský olivový olej Monini. Sponzor pořadu Monini.cz.